Jak to začneme? Hele, já jsem byla před několika lety, já to zkusím, jo. Já jsem byla před několika lety v Liberci v IQ parku. A tam jsem zažila zajímavou věc. To bylo v době, kdy já jsem dělala Montessori doma se svýma holkama. A kdy mi vlastně bylo tak jako úžasně jako rodiči a jim bylo úžasně jako dcerám a i ten můj syn dospělej, ten to tehdy obdivoval a tak. A fakt jsme to strašně užívali, jo, na chalupě v ráji. Fakt tam bylo jak v ráji. A jeli jsme do toho IQ parku do Liberce. A teď to tam tak jako procházíme a holky moje si to tam všechno... Znáš to tam? Slyšel jsem o tom, jo, ale nebyl jsem to tam jako zkoušeli a to. A mimo jiné je tam velký model lidského těla. A přišla tam nějaká maminka s dítětem asi 5letým. A to dítě to strašně zajímalo. Teď úplně tak jako fascinovaně na to koukalo. Teď letělo k tomu modelu. Teď to chtělo rozebírat tam ty střeva vyndavat a ten žaludek a ten model. A ta maminka se tak jako na něj obořila a říkala, tady to ne, tohle to teďka není pro tebe, to tak až za 5 let. A otáhla ho smykem toho modelu. Jo. A já jsem si říkala, tak tohle není Montessori rodič. Protože prostě ty by si všiml těch jako nadšených očí, tak tam to děcko se mohlo naučit v tu chvíli prostě všechny orgány lidského těla, že jo. Mohla tam strávit, už nemuseli nic v tom IQ parku jinýho, protože to dítě bylo úplně přesně. Přesně, jak píše paní Montessori, měla úplně polarizovanou pozornost, to bylo naprosto jako v senzitivní fázi toho. Aha. Strašně se mu to líbilo, že jo. No, jasně. A tak jsem tam tak jako seděla a pozorovala jsem ty svoje děti a říkala jsem si, no, jako kde se to bere v těch dospělých, že nevidí ty nadšený zářící oči těch dětí? No, to je otázka. Kde se bere to, že jim ty oči vyhasnou, nebo nám? No, to se bere v těch rodičích, no. Přesně. Ty je jakoby udusej. Ale otázka, kterou si teda pokládáme, je... Čem se liší rodič, který má dítě v Montessori systému, od rodiče, na kterého jsme zvyklí? Poněvadž to, co já slyším leta, je, že Montessori je pro každý dítě, ale není pro každého rodiče. Mm-hmm. Takhle to aspoň slyším. Ty věříš tomu taky? Já si to myslím, no, že to takhle je. Takže pro jakýho rodiče to teda je? Co musí mít za vlastnosti? No, musí dokázat vidět ty zářící oči toho dítěte a musí mu věřit. Musí věřit, že ty zářící oči prostě s tím dítětem něco dělají, že ho někam posunujou, že to je ono, to je ten motor, že jo. To, že to dítě se o něco zajímá, já ho nechám. Případně mu kolem něj vytvořím takový prostředí, aby mu ty oči v tom mohly zářit, aby ho to bavilo, že jo. Jo, jako rodič, který vstává ráno s tím, že musí svýmu dítěti naplánovat den, musí mu vymyslet program, aby ho to bavilo. Jo. To není Montessori rodič. Mm-hmm. Tomu nebude dobře ani u nás ve škole, protože takhle to prostě nefunguje. Musí se smířit s tím, že, nebo měl by se smířit s tím, pokud jako chce být rodič, který udrží ty zářící oči, že to dítě bude celý den třeba jenom jako bude. No ale tohle je takový jako dost častý fenomén. Já mám pocit v naší generaci, že my máme pocit, že o ty děti fakt musíme jako pečovat, vychovávat je, máme o ně strach, protože to jsou sami cizí lidé, se o tom už bavili. No. Takže jim prostě furt přesně jako vymýšlíš jim program, furt jim něco jako plánuješ, to jako... No a to já jsem se naučila právě, když jsem s těma holkama mýma byla ty 3 roky doma, tak jsem jela právě tímhle způsobem, protože já jsem si myslela, že Montessori je o tom, že já musím pořád jako vyrábět. Že si jim něco vymýšlet. Musím jim něco vymýšlet, musím jim něco předkládat a oni se na tom jakoby něco učí. Jo. Mm-hmm. A já jsem záhy pochopila, že to je jako jinak. Já jim sice jako můžu vytvořit to prostředí kolem nich. Takhle, já jsem si dlouho ještě myslela jako rodič, že připravený prostředí znamená, že mám mít ty narvaný ty police těma knihama, těma pomůckama a furt kolem nich má být dostatečně podnětný prostředí. A pak jsem pochopila, že připravený prostředí je to, že já tam budu, oni tam budou, samozřejmě tam spoustu podnětného materiálu,
já nevím co, tady zahrada, rajčata, prostě knihy, něco, ale to dítě se v tom bude nějak pohybovat. A já ho budu tím jeho pohybováním se, já tam budu s ním a budu mu k dispozici, když to dítě bude potřeba. Bude potřebovat. A já mu můžu nabídnout, hele pojď, můžeme jít ještě tam, nebo můžeme jít tam, nebo napadá mě, že bys. Jo, ale ne mu to nalajnovat, dítěti. A ne mu říkat, tohle nemůžeš, protože na to seš malej, tohodle se musíš bát, tohle tě nedovolím. Jo. Hele, ale otázka moje veliká, kterou si pokládám dlouho, možná v tom mám i, mě zajímá, jak to máš ty, může tohleto fungovat v takový té dnešní rodině maminky na mateřský dovolený, která má jedno, dvě, třeba i tři děti, u třech už to možná je zajímavější, ale jedno, dvě děti, může to dítě si tam fungovat samo, nebo jak moc může samo, jak moc ta maminka se musí o to, protože to je nepřirozený prostředí do určitý míry, když jsou prostě ty děti sami. Děti jsou, myslím, že to nejpřirozenější pro ně, taková ta veliká rodina, smečka, tety, bratranci, sestřenice, sousedi, prostě ta komunita. A já si myslím, dojedu tu myšlenku, že čím přirozenější prostředí, čím víc těch lidí, tím spíš to můžeš pustit. A naopak, že čím méně přirozený je, tím víc ty to prostě musíš nějak hrnout a budovat a pečovat o to. Bavit ty děti, protože oni se nudějí, když jsou sami, že jo, zavření s tou maminkou. Jak na tohle nahlížíš? No oni se nudějí ve chvíli, kdy jim ta maminka nebo ta rodina začne připravovat ten program a navyknou si na to, že jo. Tak se začnou potom nudit, protože najednou čekají, kdy jim zase něco připravit, kde je program, že jo, kde to jako bude, kdy to přijde. Pěkný. Jo, takže já si myslím, že to dítě na to my naučíme, že vlastně čeká a učí ho že... na to i škola, že jo, potom i školka. Škola, když mi nepředkládáš, tak já vlastně nevím, co s tím, s tím volným časem. Jo, a paradoxně si myslím, jak některý ty rodiče potom říkají, že ale teď já potřebuji někdy to dítě oblíknout a jít k doktorovi, nebo musíme jít nakoupit, nebo se musí podřídit mladšímu sourozenci, nebo naopak staršímu, vezeme ho na kroužek, nebo... Ale já si myslím, že to dítě, který právě není to organizované dítě, který má furt předkládáno, tak to potom nemá problém s tím se v jednu chvíli oblíct a odejít. Že to je jako, rozumím, to je jako provázaný, tak když ho nebudu pořád do něčeho cpát, tak potom, když ho tam potřebuju ale nacpat, tak s tím není problém. Potřebuji nacpat. Tak možná taky důležitý teoretický... V tom systému nějakýho, teď musím odjet, že jo, nebo... No ne, ale že jsou, dalo by se říct, tři možný přístupy, jak se chovat jeden k druhému, jak se chovat, jak nadřízený se může chovat k podřízenému. Můžeš buď direktivně, nebo partnersky, participativně se pokusit dohodnout, anebo to můžeš nechat být. Takový ten laissez-faire. A teď je možná důležitý říct, že tohle není, aspoň jak to chápu, to, o čem mluvíš, není úplně jako laissez-faire, že to je prostě partnerský, že ty se přeci jenom staráš tam o nějaký mantinely, že to není úplně ta... že já se věnuju profesně svobodě v práci, pro hodně lidí je to takzvaná cochcárna, že prostě jak to teda jako nastavit, aby si lidi mohli dělat, co chtějí, ale to není svoboda, že? Víš co, já nemám ráda tohle dělení, co jsi teďka řekl, protože v té rodině je to všechno. Všechny tyhle ty tři role jsou potřeba. Jo. Blbě je, když se používá jenom jedna, to je i v té škole. Jako já někdy to musím direktivně jako uchopit. Prostě já musím odejít k tomu doktorovi, když ho mám na devátou objednaný, že jo, musím. Tak prostě se půjdeš oblíct. Jasně. Jo, tak tam je tahle ta rovina. Rozumím. Pak je tam rovina toho, kdy vlastně se nic neděje, jsme po obědě, jako nemusíme nutně hned odejít na nějaký koupaliště, nebo když vidím, že to dítě se zrovna teďka zabralo do stavění kostek nebo něčeho. Jo, tak se upozadím a řeknu si, no, tak jako chtěla jsem jít teďka s ním na nějaký dětský hřiště, ale vlastně nepůjdu proč. Víte, jako teďka je to v pohodě, že jo? A může si to dítě 2 hodiny dělat, co chce. A pak je tam ještě ta třetí rovina, kdy co jsi to říkal, kdy to plánuju, organizuju, nebo... No partnerský obec, já si myslím, že já spíš na to nahlížím jako obecný model nebo režim, to, jak to máš, že buď jsi taková ta
paní v té Equalandii, kdy máš prostě jasno a šéfuješ tomu, máš toho malého neschopného, o kterým víš, jak by to měl mít, převažující model, nebo prostě to necháváš být. Já mám dost na můj vkus, mám dost kamarádů, blízkých lidí, k nám do domácnosti občas přijdou tyhle ty rodiče, který vyrostli v autoritativním prostředí, v tom direktivním, kdy prostě zpravidla maminka jim to tam jako sekala a oni se rozhodli, že to budou dělat jinak, že budou mít ty svobodní děti a nechávají to být úplně. Jako, že prostě hlavně chlapečci, tady mám, ta naše domácnost není úplně dělaná na malý chlapečky, jo. Tady prostě malý chlapečky přitahuje tadyhle naše knoflíky. Jo. A ty oni nechají dejít prostě. Víš, jakože je tam úplně takový ten až pro mě jako nerespekt k tomu prostoru těch jiných lidí, u kterých jsou na návštěvě. Že si to mám jako já říct v jejich očích, že prostě to, oni tomu svýmu dítěti nebudou říkat, protože to je přeci svobodný dítě, svobodný jedinec. No a to je špatně, že? A tam, pokud je to převažující model, tak je to prostě podle mě, je to blbě. Pokud to dítě vyrůstá v nějaký velký rodině a smečce, tak ta smečka se postará o to, že to dítě ty hranice dostane. A ten převažující model si myslím správný by měl být ten, že prostě je to parťák. A pojďme se dohodnout, já potřebuji tohle, ty potřebuješ tohle a pojďme to nějak jako hledat. A ty si dělej teďka tohle, já si budu dělat teďka tohle, že jo, laissez-faire možná. Ale spíš mluvím o tom jako převažujícím přístupu, který... No a já si myslím, že všechny ty modely jsou potřeba používat jo, s nějakým zdravým selským rozumem, jo. Tak jak když čteš ty principy, které paní Montessori sepsala, tak ona je nesepsala, protože si je někde vymyslela, nebo si ji zdáli ve snu, ale ona prostě seděla, pozorovala. A zapisovala si a z toho jí vyšlo, že potřebuješ použít všechno někdy. Přesně. Jo. Ale je to potřeba používat s rozumem, který každý máme, každý jsme se s ním narodili, ale ty jsi to řekl přesně, byli ty lidi vychovávaný v nějakým autoritářským systému a teď se rozhodli, že tak to nechtějí a jdou do druhého extrému. Přesně. A ono to je jako kivadlo, ono se to zase, další generace. No. A to mně se na tom líbí, ty principy právě, že to není extrém. To je prostě něco, co je naprosto přirozený, co odpovídá zdravému selskému rozumu a přesně tomu, co říkám. Potřebujeme odejít k doktorovi, tak prostě teď se oblečeš a půjdeš. Teď jsme po obědě, jsme doma, pojďme si dělat každý, co chcem. Já si budu číst, ty si hraješ, jo, domluvíme se, chceme jít, nechceme jít, prostě proč. Rozumím. Jo, a to dítě toho je schopný. Se domluvit velice, velice vlastně brzo, velice záhy. Že jo? A ta škola není nic jako umělýho, žádný umělý prostředí. Pro mě by nemělo být žádný umělý prostředí, ale mělo by fungovat úplně přesně takhle. A pak pokud se jakoby ta škola sejde s tím, jak funguje rodina, no to je nádher, tak je to super. Potom, no, tak je to super. Pak se prostě rozumíme, pak se domluvíme, pak ty děti fungují skvěle, protože jsou z domova naučený taky takhle. Pokud fungují doma tak, že je to o té cochcárně, o tom, co si mnoho lidí myslí, že Montessori škola je, že se tam ty děti dělají, co chtějí. Pokud přijde dítě z takového prostředí, tak s tím máme problém. Pokud přijde dítě z autoritativního prostředí, tak s tím máme taky problém. Byla byste tak laskavá, popsala bys, jaký problém máte s cochcárnou a jaký s tím autoritativním prostředím? To dítě, který přijde z toho prostředí, kde si může dělat, co chce, kde je to o těch rodičích, který se staví proti tomu autoritářskému, no tak ti se těžko podřizují pravidlům, že jo? Protože my máme nastavení, abychom mohli svobodně fungovat v té škole, všichni, jak učitelé, tak děti, tak si musíme nastavit nějaký pravidla, musíme jim všichni rozumět, že jo? Musíme je respektovat. Já to mám... A tak je to i doma, myslím. Já se s těma dětma, co chcánovskýma, neumím domluvit. Já jsem si říkal, s našimi holkama se domlouvat. Jo? Prostě takhle to děláme, takhle to neděláme, tohle já potřebuju a teď ty chlapečci, holčičky vlastně na mě jako koukají a co vlastně jako vůbec chci. Vůbec mě nerozumějí, úplně jako je to mimo koncept. Protože jsou vychovávaný v tom, že je to o nich, že jo? Je tam to dítě, je tam to hlavní a to dítě si může zadupat nožičkama a ono to nějak funguje. A já, abych měl klid jako rodič, tak ho jako nechám. Rozumím.
To jsou ty děti z té volné výchovy, řekněme, když tomu budu takhle říkat. Co ty děti z té autoritativní? Často přemýšlím o tom, co je pro mě větší oříšek. Jo? Jestli ty děti z té volné výchovy, anebo ty děti z té autoritativní výchovy. Možná, že ty autoritářsky vychovávané děti, protože u těch právě vyhasly ty oči nadšené. Jo, ty je nemají. Tyhle ty děti z toho volného prostředí, tam to nějak jako po dohodě s rodičem nebo to nějakým způsobem zvládne podle toho, jak je to dítě starý, že? Jak velký přijde do toho systému. Ale ty děti, které jsou zvyklí na to já ti řeknu a ty uděláš, tak... Co tam pozoruješ třeba? U těch chybí jako nadšení do tvoření, jo? Teďka je to strašně moderní, to slovo, nejsou kreativní. Ty prostě nejsou vůbec kreativní. Ty jakoby nic nenatchne, jdou jenom po té úrovni té povinnosti. Mm-hmm. Co se musí, to se udělá. Ne, přesně tak, nemáš šanci je pro nic jako vlastně... nenatchneš je. Mm-hmm. Hele, a za tu dobu, co děláš, to, co děláš s dětma, od jakého roku se to dá ještě rozmíchat? Jakou máš zkušenost? Ale rozmícháš to i s těma sedmákama. S většinou, jo. Ty jsi to viděl teďka na té rozlučce, že jo. Tam to byla skvadra dětí, které k nám přišly s vyhaslýma očima, anebo jako proti vám. Já jsem tady, já se s váma vůbec nedomluvím. Já si pamatuju na památnou větu A.S. Neala ze Summerhillu, kde už bych byl bohatší, nebral bych děti starší 7 let, protože tam je to fakt jako už, jako čím starší to dítě, tím těžší to bude. Ale to, mě ti tohle přijde úplně jako to nejsmutnější, jak jako generaci po generaci, teď těho průmyslová doba, zhasínají ty oči a vlastně zhasínáme dál. Takže jde to, ale je to těžký a jde o koncentraci těch dětí v tom kolektivu těch stávajících. A my jsme si, těch, který máme od první třídy. My jsme si ale prošli vlastně dvěma takovýma třídama, které byly převážně dětí, které jsme přijali odjinud. Protože samozřejmě ve škole proběhly nějaké vlny důvěry a nedůvěry rodičů v to, že ten druhý stupeň může fungovat, že jo? Takže různě odešly ty děti, nevydržely to rodiče. Jasně. A tam jsme museli to vlastně nahrazovat dětma, který přišli od jinu. Takže ano, jako problém to je. Ale dá se. Skvělý, že se to dá. Dá se to. Ale ta doba té sedmičky a osmičky je problém, ale o tom by mohla dlouho vyprávět Petra s Michalem. Čiže otázka puberty ještě a No. Vlastně, že to, co já tam slyším a vidím, je, že to poslední, co chceš, je se něco učit v téhle době, že chceš být někde venku. No. A je to potom v té devíce, ale se nám to zatím vždycky vrátilo. No. Skvělý. Dobře, Montessori rodič, co ještě? Chápu ten základ, ten obecný přístup, že to ani nedrtíš, ani to necháváš být, že posloucháš trošku intuici, zdravý selský rozum, necháváš to dítě vejít, přistupuješ k němu partnersky. Co ještě, jaký by měl mít ještě, je důležitý říct, my oba jsme rodiče dětí z Montessori. Tak možná zapátrejme v sobě, co ještě je potřeba. Musí mu věřit tomu dítěti, no. Musí mu věřit a ne... Ve smyslu? Věřit mu v tom, že toto dítě zvládne. Ono vlastně zvládne všechno, to dítě, že jo, na svý úrovni, když je kolem něj vytvořeno prostředí, který ho rozvíjí, který je pro něj podnětný. Tak to zvládne. Ještě ale předpokladem pro tuhle víru je víra v to, že máš to prostředí správný. No. Což v dnešní takové době, kdy jsi neustále konfrontovaná příkladem toho, že by to ještě někde mohlo být lepší malinko, tak můžeš tu víru taky ztratit. No. Takže sklidni se, milí rodiči, a důvěřuj tomu, to dítě být, že to dítě zvládne, všechno zvládne, jo, ale je otázka, kdy to zvládne. Jo? Ve smyslu, ve čtvrtý třídě ještě neumí pořádně číst, to ještě blekotá, tak mám se jak uklidnit. No určitě. Tak na to asi nemá to dítě, pokud je v prostředí, který mu to umožňuje. Jo. Pokud je v prostředí, který mu tu knížku
prostě zošklivilo, nebo jasný, ho jasný. Testuje, jestli umí dobře číst, nebo ho nutí, aby dobře četlo, a prostě zničilo toto prostředí. Jo. Tam si touhu po něm se, tu touhu potom se naučit číst. Tak pak blbý. Mm-hmm. Ale pokud je kolem něj prostředí, kde se čte, a to dítě blekotá ve čtvrtý třídě, tak pravděpodobně přestane blekotat, až ho to chytne. Já, ale z nějakého důvodu ho to nechytlo. No, třeba ho víc baví technika, nebo ho baví, nevím co, ale zase to vidíme v těch třídách, že ty děti prostě postupně čtou. Moje dcera třeba jedna čte, jak šílená. Moje dcera chodí po zahradě a říká, já mám takovou chuť si už tu knížku přečíst, co jsem si koupila, ale já ji nechci číst, já si ji chci nechat až na dovolenou. Jo. Teď vlastně je ve stresu, že jako nemůže číst, jo, protože si tu knížku. A druhá dcera, ta vůbec. Vůbec nečte. No, ale vůbec. Jako. To máme taky. No. Vůbec a blekota, no. I když mi čte SMS-ku, tak blekota. Ale já jako věřím tomu, že až jednou bude potřebovat, tak... Rozumím. Každopádně mi přijde důležitý si teď, jak o tom mluvíme, nějak pomoc tomu, abych věřil tomu, že to prostředí je správný. Mm-hmm. Což nevím, jestli to je pravidlem u jakýkoliv Montessori školy, nebo jestli to je u nás, že tam prostě můžeš přijít, že se můžeš jakkoliv zapojit a tím spíš, jak tam seš, tak tím líp chápeš, jak to prostředí funguje a že tím se buduje ta důvěra. Tak to mi je podstatný, teda, jakože zapracovat na tom, abych já vlastně věřil tomu prostředí. Mm-hmm. Protože o to víc já můžu věřit tomu dítěti potom, že ono si prostě najde tu svoji cestu. Mm-hmm. A pak je ale pro mě veliká otázka, jak moc, jestli bych se do toho vůbec jako měl, to máš Summerhill versus Sudbury, že v Summerhillu jsou dospělí, kteří nabízejí, a Sudbury si to úplně nechává na dětech. Tak pro mě je to jako filozofická otázka, jak moc já jako rodič bych měl to své dítě směrovat. Měl bych mu něco jako podsunovat, postrkovat, nabízet, anebo bych to měl úplně nechat na ní. Co, jak to máš ty? To vidíš? No určitě nabízet, jo. A obklopovat ho tím, co, a pozorovat to, co to dítě chytne, že jo? Kde ono se jakoby zaháčkuje, kde má ty oči nejnadšenější. Tím nechci říct, že ho máš jako do nějaký té práce vyloženě nutit, a ani tím nechci říct, že ho nemáš úplně nutit. Mm-hmm. Jo? A je to zase o tom, některou tu věc, jako a u nás ve škole to není ani Sudbury, ani Summerhill, Montessori je trošku o něčem jiným, tam jsou prostě věci, kterým si to dítě musí projít. Jo, ale já jako učitel nechci rozhodovat o tom, jestli to musí být v červenci, nebo v září, nebo v dubnu třetí třídy toho dítěte. A tohle si prostě nechci, jako, to nechci dělat. Protože prostě každý to dítě na každou tu věc má někdy jindy a oči mu proto září někdy jindy. Jo. Já si to můžu omezit nějakým, já nevím, prvním trojročím, samozřejmě. Jo, teď se bavím konkrétně o nějakém vzdělávacím obsahu. Tak ano, tak samozřejmě ohraničuju to nějakým obdobím jeho vývoje, ale neohraničuju to ani měsícem, ani rokem. A necháváš to do určitý míry, necháváš na nich do určitý míry i způsob, jakým se to naučí. Někdo si to přečte v knížce, někdo prostě samozřejmě. Někdo to kouká. Někdo potřebuje mě jako toho, kdo mu s tím pomůže víc, a někdo mě nepotřebuje vůbec. Jo, a já jsem tam taky od toho, abych si to nějakým přirozeným způsobem jakoby zjistila, jestli to dítě umí nebo neumí. Jo, ne. A pozorováním, otázkama, jako těch možností je mnoho, a není to jenom test nebo jenom zkoušení nebo. Jo. Pro mě obrovský, možná jsem ti to říkal, možná ne, ale obrovský aha, který mě změnilo život, bylo u tebe. Ve třídě si učila nějaký slovní druhy, tam s holčičkama. A možná jsem si to říkal, protože pár lidem jsem to vyprávěl, že mi došlo, že já, abych něco pochopil, já to musím vidět. A bylo tam pár holčiček a teďka jedna to furt odpovídala blbě. A vždycky, když se o to koukla, tak říkala, no jo,
já to musím vidět. Mm. A mě to vlastně na tomhle příkladu došlo, že v mých 40 plus letech mi došlo, že proto já furt si čmářu, když mi něco řekneš, tak si to prostě musím napsat, abych tomu jako rozuměl. Mm. Že ty způsoby, jak se dostat k informacím, jak něco pochopit, jsou fakt různý. Mm. Což je zase jako krásný, že ta možnost tam je. No a to se dostáváš k nějakým typům lidí, že jo, jaký jsou, jaký typy rodičů má to dítě doma, co když se ono narodí jako jiný typ. Rodiče jsou vizuální typy, potřebují si prostě čmárat, potřebují to vidět, ale to dítě ne, třeba, jo. A ten rodič ho nutí do něčeho, co tomu dítěti vlastně jde úplně proti srsti. A to mě se taky líbí na Montessori škole, že zaprvé používáme téměř všechny metody k výuce nebo k předávání toho vzdělávacího obsahu, ty náplně toho, co se má to dítě naučit. A vlastně každý to dítě, jakýkoliv typ toho dítěte se má možnost tam najít, protože se na to může podívat, může si to osahat, může si to poslechnout, může to jenom odkoukat. A tím, že tam je tolik času věnovaný té jejich samostatné práci, kdy oni si to můžou k tomu dojít způsobem, jakým chtějí, tak pak se jim tam dobře daří, protože se v tom cítí dobře. Mm-hmm. Nemají tam učitele, který jim to předává jenom ústně, čmárá na tabuli, ale je tam těch cest mnoho. A když k nám někdo přijede a říká, jaký metody práce používáte, já jsem říkala, na to neumím odpovědět, všechny, no. Jako někdy jsem tam frontálně, že jo, s těma dětma. Je to super pestrý. A někdy tam jenom sedím a koukám, neumím vám na to, pojďte se podívat a sledujte to. Jsme mohli vytvořit katalog možná způsobů. Důležitá věc teda je, čím líp my chápeme podstatu toho dítěte jako rodiče, tak tím spíš nám to v tom Montessori nebo v systémech toho typu bude fungovat, že jo? Co tam teď slyším. Co třeba takový to se chci zeptat, protože nemám srovnání od začátku, co jsme spolu, tak cítím, že je potřeba, aby se rodiče zapojovali, aby to nebylo takový, na co já jsem byl zvyklý, jak to bylo v mém dětství, že prostě dítě se někde jako šouplo do té školy, buď chodilo samo jako já, nebo dneska už se to nedělá, takže ho tam přivezu ráno, odpoledne ho odvezu. Tak my jsme škola, kde potřebujeme, aby se rodiče zapojovali. Je tam hromada úkolů, který je prostě potřeba udělat, který, když to neudělají rodiče, tak to budou muset dělat po večerech učitelé a o co víc to budou dělat učitelé, o to méně budou mít energie na to, na ty děti. Je tohle pravidlem u Montessori, nebo to jsme jenom my? Určitě. Já si myslím, že je to pravidlem. To, co jsem viděla v zahraničí v těch školách, tak je to tak vždycky. A je to i vlastně jakože terapeutický pro ty rodiče, protože když pochopí, co se tam děje, tak pak můžou důvěřovat tomu dítěti. Ty už to říkal před chviličkou. A oni to pochopí, díky tomu, že s tou školou žijou, že jo? Že v té škole taky něco dělají, že pro ní nějakým způsobem pracují. A já si myslím, že pro toho rodiče je to terapeutický v tom, že on potom je schopen v té společnosti si ustát tu svoji roli rodiče v Montessori, dítěte v Montessori škole. Mm-hmm. Protože to taky není jednoduchý, že jo? Pak se sejdou někde... V té většinou jí. No, pak se sejdete někde v hospodě, nebo já nevím... A co ta vaše už počítá? Už počítá, přesně tak. A co má? A co, jak píše diktáty, že jo? A ty vole, nepíše, jako moje dítě nepíše diktáty, moje dítě, já nevím, jak počítá, no. A celé vysvětšení, kolik jedniček. Počítá, přesně tak, a mělo vyznamenání, kolik jedniček. Takže ten rodič, když nechápe, kam jeho dítě chodí do školy, tak co si s tím pak počne, s těma otázkama. A nemusíš mít jenom jako partu lidí někde v hospodě, stačí babičky a dědečky. A tohle vím na vlastní kůži, no. To je jako no, tak to víme všichni, protože... No a mnohem líp se potom tomu rodiči, když se mu ty děti dostanou na druhý stupeň, a to jsem zažila i já, která jsem prostě do morku kosti přesvědčena o tom, že tohle je správná cesta, tak když jsem je měla v té osmičce, devítce před přijímačkama, že jo, první třída, která šla z Montessori. A ještě navíc přesně, vy jste prošlapávali ten stopu. Tak jsem taky těžké. Jako měla takový chvění a říkám si, tyjo, jako daj to, nedaj to. No,
dneska jsem úplně v klidu, že jo? Protože vidím, co z nich vyrostlo, jak jsou, jak se nám ty deváťáci vrací, jak nám říkají, jak se jim daří, a jim se prostě daří úplně skvěle. Díky bohu, že jste měli tu odvahu, pro nás ostatní. Tak my jsme to viděli v tom zahraničí, nebylo o tom, že bychom se tady zbláznili. Jako naše škola není něco, co bychom si tady, by se nám to vyzdálo. To jsme prostě okoukali v tom zahraničí. Jsme jenom přivezli to, co jsme viděli, to, co tam funguje 20 a 30 let. A jak teďka říkal Klaus v Kladně na tom našem semináři, 40-50 let v Bavorsku fungují Montessori školy, takže to ještě máte dost času. Hele, když se díváš do toho zahraničí, tak já vím, jak je to u nás, ale co jsou příklady činností nebo oblastí, kde se ty rodiče zapojují, s tím tak jako většinou pomáhají? V těch Montessori školách. To myslím, že je stejný, jak tady u nás. To jsme taky okoukali a přivezli, pomáhají. S penězma, se zahradou. No, určitě finančně podporujou, že jo, zahradu, pomáhají s výrobou materiálu pro ty děti, pomáhají tvořit jako prostředí té školy. To je stejný. Já jsem akorát viděla málo těch škol státních. Většinou to byly prostě školy soukromí. No. Jasně, kde ten předpoklad je, že se budou zapojovat spíš, že u toho státu si říkáš, tak státy, postarej se. To je možná o to obtížnější, to máme. Ale stejně těch rodičů, kteří se zapojou, nebude nikdy 100%, a ani nemám ambici, aby bylo. To je prostě tak, vždycky to bude pár aktivních lidí, nebo nejaktivnějších, který pak musí vyburcovat ty méně aktivní. Přesně. Hele, a 20% lidí stejně nikdy jako se nezapojí, přestože se jim to líbí. Ale zase je potřeba tam asi respektovat jako typy lidí, že jo? Tak někdo má chuť, někdo nemůže, energie na to nemá. No. Prostě respektujme to, že to takhle mají. Přesně. Nejhorší je, když potom ti, kteří tu energii nemají, kritizují ty, kteří ji mají. No, to je blbě, to už jsme taky zažili. To víš. Nicméně, co ještě nás napadne, jestli ještě něco? Ohledně rodiče? Montessori rodič, v čem je tato role ještě specifická? Co? No, pak ještě je potřeba nebrat učitele jako autoritu. Jo. To, co si neseme my z dětství. Jo. Učitel je autorita a já mu česky. Já mu jako rodič jako vlastně nesmím říct svůj názor. Aby se nezlobil pak na moje dítě. Prostřednictvím mého názoru on se pak rozlobí na moje dítě a nebude k němu přistupovat. To si myslím, že je vidět dost často teda, tohleto. Zase víš co, těch let, co jsme si odseděli v systému, tak, kde učitel byl fakt ten šéf, který nás měl vrstit. Tak my vlastně po těch dětech chceme, aby jsme pro ně byli partneři, aby tam byl ten vztah jako vyvážený, a u těch rodičů se nám to ne vždycky daří. Jo? Když mluvím s některýma rodičmi, tak to cítím, že mě berou jako autoritu. Ale mě v tom není dobře, já to nechci takhle. A teď ještě ty nejseš úplně obyčejný učitel, ty jsi koordinátorka naše. No, právě. A teď zajímavý je, že já sama, když teď mám ty holky na té střední škole, tak vůči zvlášť Kristýninej učitelům na tom gymnáziu, najednou cítím, že to mám taky. Jsme v tom vychovaný, no je to těžký se to zbavit. Já sama jako nechci, aby to rodiče vůči mě měli, ale když bych měla jít na ten gimpl něco řešit ohledně té Kristýny, tak najednou mě z toho jako není dobře a cítím, že tam tato hierarchie je. No tam nám vy, učitelé, můžete hodně pomoct v tom, že se ponížíte na naši roveň. Tím, že jak to děláte, že jo, ahoj, já jsem Jirka, víš, je to takový jakože prostě neformální. Čím víc neformální to bude, tak tím méně tam bude hrát roli ta forma, tak. Kdy ty seš jako vejš v tom systému. Tak. Rozumím. Hele, a pak co, já miluji ty naše konzultace, kdy jsem od začátku chápu, že učitel, žák, rodič je prostě manšaft, který dělá spolu. Je tohle taky jako jiný než v tom tradičním systému, nebo máte nějaké speciální požadavky? Já nevím, jestli tam taky probíhají konzultace určitě, ale ještě možná je důležité říct, já jsem v tom tradičním systému sice vyrůstala, ale já jsem v něm nikdy neučila.
Jo, takže já jsem nikdy nebyl rodič, jako já vlastně nějaký no, nevím. No, takže to je jako těžko a nechtěla bych, aby to vyznělo jako, že jenom kritika, protože tam je spoustu skvělých učitelů, od kterých i my se učíme, protože to dělají jako úplně úžasně a teď taky mi přišly nějaký videa z kritického myšlení, kde jsem pozorovala nějaký učitele při práci s dětmi a říkala jsem si, tyjo, tak tohle použiju, že jo, protože jako těch je mraky těch skvělých lidí, kteří to dělají skvěle. Jasně. A dělají určitě úžasné konzultace, ale obecně jako ta tripartita při těch konzultacích, tak naším cílem je právě se s tím rodičem domluvit tak, abychom byli parťáci, aby jsme tomu dítěti pomohli. Že jo? Ty konzultace taky děláme hlavně proto, aby jsme případně pomohli dítěti, pokud má nějakou potíž a někde je možnost mu pomoct. Ale děláme je taky proto, že to potřebujeme nějak vyladit jako s rodičem. Že? Dítě je úplně v pohodě, ale rodič zbytečně má nějaké obavy, zábrany nebo něco. Tam je... no, takže to strašně těžko se to jako paušalizuje. No. A o tom je taky Montessori, že každý to dítě je tam individualita, každý ten rodič je tam nějaká individualita, ty to prostě ladíme, aby to prostě hrálo, aby to nehrálo falešně. A co já tam na tom miluji na těch konzultacích, je, že tam je baterie otázek, na který se připravuje dítě, rodič. Učitel i rodič vlastně, že? A jsou to otázky typu, jako co děláš nejraději, na co se těšíš, takový prostě jako, jakože fakt tě to nutí se zamyslet, že to není na škále 1 až 5. No, ano, ne. A že pak je to vlastně, čím líp se připravíš, tím lepší je to i jako rozhovor, který tě jako může strašně posunout v tom pochopení. A jsem ti říkal, že my to děláme určitou dobu s Katkou doma vlastně, že on je takový jako domácí učitel. Takže jako konzultace ještě tady jako u nás doma, tak to je prostě nádhera. Ale tohle není pro každýho, no, to je pravda. No, tak každý to nechce takhle, že jo, ale zase. A zase jsme zpátky u toho, prostě když to někdo chce tak, že nebo si přeje, aby to bylo doma, ten učitel jako na to přistoupí a přijde, tak proč ne? Když to někdo chce ve škole, tak proč ne? Je to formálnější, prostě trošku, že jo, v té třídě. Jasně. Samozřejmě. A když někdo nechce na ty konzultace vůbec a napíše mail, prostě já necítím potřebu konzultovat, jak to máš ty, já napíšu, já taky ne. Taky je pořádku. Takže proč ne? Rozumím. Dobře. Máme možnost volby, že jo? To je další věc, kterou prostě možnost volby. Rozumím. Tak já... To se napadá těžší něco? Nebo už? Já myslím, že to nejdůležitější k Montessori rodiči jsme si řekli. Já si ani bych to nebyl schopný shrnout všechno, ale bylo to řečeno. Mým uší minimálně. Tak jo, takže Montessori rodič. Děkuju.